Na střeše pavilonu jsou už umístěny kolektory, které budou vyrábět ze sluníčka energii pro systém Saver, aby mohl on vyrábět vodu ze vzduchu. V daném okamžiku jsou osazeny ty klasické, to, co ještě chybí, jsou hybridní kolektory, které dokáží v jednom zařízení vyrábět i energii, i teplou vodu. To je ten další z českých 5 patentů. Jinak čistíme vodou ze Saveru, takže už teď jsme udržitelní. Když už ten český pavilon je v sekci sustainability, tak se snažíme od začátku, aby jsme teda byli sustainability. Tohle jsou tanky už na závlahu? Ne, to jsou zásobníky na teplo, na chlad a na předeřev studené vody vlastně pro kuchyni. Tohle je teda systém, který známe z kontejneru, ale o trochu větší. Ano, dvakrát tak veliký. Dvakrát tak veliký, jak těžký to bylo sem dostat? Strašný. Co to znamená? Jeřáb, velká ještěrka a potom spousta lidský práce, protože vlastně se to muselo dostat těma dveřma dovnitř. Jak je to těžký? Tohle má 3 tuny. A jak je to s elektřinou? Baterie už ještě zapojený, je napojený na rozvaděč a v sobotu budeme připojovat vlastně fotovoltaické panely, které jsou na střeše na baterii úložiště. Funguje, dokonce jsme chvíli z něj provozovali i Saver. Zatím nám to nejde na automatický režim, tak jdeme v manuálním a snažíme se dostat na teplotu vzduchu 10 stupňů, zatím jsme na 16 a čekáme, až nám z toho začne týct první voda.